Ahoj, já jsem Berechyč a zdravím vás u dalšího videa. Tentokrát u druhého vlogu. Dneska je pátek 13. Můj oblíbený den vždycky v roce, když je pátek 13. Je 13:46. Mě nenapadlo nic jiného, než natočit vám dneska celý můj den, jelikož je fakt hrozně nabitej. Pojedeme se podívat na vybraný auta, který jsme vybírali na streamu. Určitě, kdo mě nesledujete, sledujte můj kick, který máte tady, můj Instagram též tady. A my teď teda vyrazíme do Okimu, kde jsem se vybral fakt dvě takový střely autíčka, co si budem. Líbí se mi. Pak jdeme si zakopat, jelikož je dneska fakt krásně, takže bych si chtěl jít zakopat, že bych vás dal sebou, něco vám ukázal, co umím. A pak případně někam bychom zajeli na zmrzku se ségrou. A pak musím ještě vyřešit jednu takovou nemilou věc, ale to vám všechno řeknu v průběhu vlogu a my razíme. Tady těch aut už mají fakt jako spoustu, na výběr tady mají určitě hodně, ale my si jdeme, pro který jsem se sam měl podívat. A jedno z nich už tady vidím a to je to RSO. Pane bože, to je fakt tak strašně krásný. Tak to je brutální, fakt se mi líbí. Vypadá moc dobře vypadá. Ale to je jedno z těch, na který jsme koukali na streamu. Fakt krásný auto. Hrozně se mi líbí ten interiér vevnitř. Vypadá fakt nádherně, nevím, jestli ho vidíte, ale je fakt nádherný. A teď se půjdeme podívat na druhou krásku, která je hned tady. Wow, je to už taky SUVčko, ale panečku, ten předek je hezký. Hrozně se mi líbí, jak tady ta maska pak svítí. Je to těžký, je to strašně těžký vybrat. Je to fakt těžký. Jako když na to takhle koukám, tak to auto je mnohem větší. Je fakt větší, mohutnější. Ten interiér je takový světlej. Řeknu vám pak nájezdy obou těch aut. Napište schválně vy, který auto se vám mnohem víc líbí. Vzhledově se mi líbí určitě víc to RSO, nebudu kecat. Snad dojezd by měl mít nějakých 450 km. Je to IV 60, zase nepletu, myslím, že to je 60, když se podívám. Jo, samozřejmě, když jsme u těch nájezdů, tak tohleto auto má nájezd 40 000 km, zaokrouhím to, a to RSO má 31 000 km. Takže má míň, ale je i dražší o 50 000. Tak mi dejte určitě vědět, který za vás se vyplatí víc. Tak jo, tak jsme to tady prošli. Teď pojedeme pro ségru a pojedeme se zakopat. Bohužel tady nikdo nebyl, aby jsme zjistili financování, jestli nějaká sleva pro podnikatele, jelikož mám ičo, a ani projet jsme se v tom teďko nemohli, jelikož tady prostě nikdo není. Pokud uvidím, že tady ta poptávka na moje poměry je, tak určitě budu pokračovat, jelikož tady těch aut je hodně. Ještě bychom se mohli podívat někde v okolí. Uvidíme. Zatím můj favorit je určitě, jak jsem říkal, to RSO a pak ten Enyaq. A my razíme pro ségru, protože je krásně, já musím to využít, budeme si zakopat. Tak my už jsme dorazili na fotbalové hřiště tady do Velemína. Máme tady krásně celý pro sebe. Sluníčko. Tak pojď nějaký paninky, ségra. Hezky. Když já prohraju, tak zvu ségru a Matěj na zmrzlinu do mekáče. Na oplátku, když já vyhraju, tak Matěj bude muset udělat 20 kliků. Ruka! Ne, je to natočený. Tvoje ruka jak prase, to je penalta, jdi do brány. Je to tam, vyhrál si? Jo, jako vyhrál se zmrzku. Takže se těším do mekáče na další zmrzku, to je výhoda kameramana. Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen, nůžky, papír, teď. OK, začínám v bráně. Takže každý má 3 střely na bránu. To je No, ty jsi málem trefil.
Je to... 2 góly dal. Ne, ty vole, no nic. To si děláš, no co mám tomu říct. Dneska není můj den, to je ten pátek 13. Ale šibenice. Ty vole, já to trefím dvakrát do stejnýho. Tak teďko, jak jsem říkal, Matěj bude tamhle kopat z půlky k malému vápnu a kdo trefí tu bílou čáru nejblíž k tomu, tak vyhrál. Tak pojď Matěj. Tak ten se vede, ten přejede podle mě. Může další. Aha, to vypadá dobře, ten od kroku to jo, udělám takhle na stopy. 13,5, na to zvědavej. Prosím, pojď, stůj. Tak to bylo moc, ale vypadalo to hodně nadějně. Tak to jsem přestřelil. Stůj. Počkej, nech to bude možná, stůj. Přestřelil se stejně. No tak my jdeme do toho mekáče, když jsem prohrál. Příště to vyhraju už já tentokrát. Jo. Já to budu jíst takhle. OK. Po mekáču jsme šli do toho Elektra, ale tam se nic nesehnali konkrétního, co jsme potřebovali. Teď razíme teda domů a tam vám řeknu, co ještě musím dneska vyřešit. Tak jo, já už jsem nějakou dobu doma, je aktuálně 8 hodin a 59 minut. Já jsem ještě dokoukával hokej, jelikož hrál Sparta s Kladnem. Objednával jsem si od Adonio, to tam je tady, to vidíte. Z toho Instagramu jsem si objednával přes web, ještě rovnou řeknu, mi nešlo to prostě objednat. Vždycky platby byly zamítnutý, takže oni mě pak začali kontaktovat jak na Instagramu, tak na WhatsAppu. Když jsem se jich pak na WhatsAppu ozval, řekl jsem, že ano, že o ty produkty mám zájem. Poslal jsem jim vlastně peníze, to vám tady rovnou ukážu. Poslal jsem jich necelých 6 000, nějakých 5770 korun. Tím, že mi to má přijít do týdnu, že mají vlastně Essential mikiny na skladě, protože jsem tam bral Essential mikinu a Essential kraťasy. Tím, že když se brali jakoby takhle 2 objednávky od stejné značky, takže dostanete dáreček zdarma a to bude Supreme boxerky. Tak říkám, OK, to je výhodný, měli to ve slevě, nějakých 10% slevu jsem ještě na to měl, takže vlastně mi to vyšlo za necelých 6 000, co jsem si říkal, to je krása, to je dobrý. Viděl jsem, že s tím mají i spolupráce velký influenceři a tady to. Kam to nemůže být scam, nemůže to být nic jakoby, že by prodávali 1:1, to je trestný a tady ty věci. Tak jsem jim věřil, tak jsem to objednal. No a tam to začalo. Čekal jsem měsíc, psal jsem, ale nic mi nepřišlo, jako jo, jde to vázne, furt mi chodí maily ohledně toho. Už to je na skladě, už je to a je to a to a takhle mi to chodilo měsíc. Tak říkám, hele, jestli mi to nepřijde, máte na to týden, chci vrátit veškeré peníze, oni nebojte, jsme to akorát odesílali a tak. Přitom tvrdili na svém Instagramu, jak to tvrdí vždycky, tak tvrdili, když najdu to video, koukej, do 2 dnů, to je taky to, co jsem chtěl, že to budu mít rychle doma. Ale bohužel, trvalo to 1,5 měsíce, než mi to přišlo. A za prvý přišel mi balíček, otevírám to, tam jsem měl takhle, ještě vám to tady ukážu, takhle krásný dopis, to říkám hezky pro Kubu, děkujeme srdíčko, říkám fajn, to je hezký, jako třeba jako omluvu, víš, jakože fajn, tam byl nějaký dopis, že se jako základají na tom, na rychlém dodání a tyhle ty věci. Znáte to. Tu jsem si říkal, no, nerychlý dodání 1,5 měsíce, potom co jste tvrdili 2 dny, to bych tam asi nedával. Tak to rozbalu, otevírám a vidím mikina, boxerky, že jo. Říkám super. A teď říkám, a kde mám ty kraťasy? Říkám, ty vole, tady nikde nejsou, tak jsem hnedka jsem mu někde kontaktoval. Hele, nepřišly mi kraťasy, kde jsou, nebo co se jako děje, že mi to mělo přijít všechno naraz, jak mi tvrdili přes zprávy a tady to, že když to trvalo 1,5 měsíce. Hele, to ti přijde za týden. Říkám, OK, v pohodě, ještě bych to tady našel, že to přijde teda za týden, já vám to tady najdu. Hele, a jo, kraťasy přijdou na začátku týdne, pak jsem jim napsal asi po 3 týdnech, pořád nic, už nechci čekat, pošlete mi do zítra peníze za kraťasy, jsem a to jsem jim psal minulou neděli a nic, dostal jsem ignor. Tak včera jsem jim psal, dobře, zítra zajdu na policii, nebo to předám jakoby známýmu od Segry bráchy dělá právníka, že jim tam něco pošla tak, že jako chci když už, takže jim vrátím klidně tu mikinu, že jsem ji ještě neměl ani jednou na sobě, že chci prostě vrátit těch necelých 6 000. On hele, peníze ti pošlu za ty kraťasy druhý den a tak, anebo co je případně s tou mikinou, říkám, s ní nic není, ale chtěl jsem to prostě jako komplet i s těma kraťasama. A říkám, hele, pošli mi ty nějaký 2700 korun za ty kraťasy a bude to vyřešeno. Tak to mi naštěstí teda poslal, 3. den, co jsem mu psal, že mi ještě nic nedorazilo, tak dneska mi to teda došlo mi to kolem 3 hodiny, když jsem natáčel ten vlog, takže proto jsem to nechtěl říkat z začátku, takže to bych si chtěl také postěžovat, že jako komunikace s nima byla strašná, peníze nešly odeslat normálně přes jejich web, už nechci mít s nima nic
společného, jelikož to byly 3 měsíce furt nějakého dohadování, buď se mi vrátí peníze, nebo kdy to přijde, takže to jsem vám chtěl říct, že to jsem byl pěkně vytočený a že mi úplně zbytečně brali čas a vlastně ani pořádně jsem snad nedostal omluvu. No já všem děkuju, který jste to dokoukali až sem, jelikož pro mě to znamená hodně. Kdo to z vás dokoukal až sem, tak schválně napište Brechyč je dobrý, Brechyč je dobrý. No a já vás se s vámi takhle loučím pro tohle video, jelikož dneska už nic v plánu úplně nemám, budeme jsme se teda zahrát fotbal. Jestli chcete pokračování, určitě ještě budu objíždět nějaký autobazary, tak dejte mi určitě vědět, dejte mi zpětnou vazbu, jestli by vás takový různý denní vlogování celý zajímalo a já se s vámi teda loučím a děkuji za pozornost, dejte like, odběr, subscribe, sledujte mě tady na Instagramu někde a čus!